zapomeň, to neplatí. Ale vaše veličenstvo. Žádné veličenstvo říkám, že neplatí. A ne, a ne, a ne. Tady platí, co říkám já, to říkám, že jste neplatí. Tak, s tím se směš. No. Zajisté, vaše veličenstvo. Vy si platíte pro to? Ne. Vás nenapadlo, že nemohu právě v tuhle chvíli velkorysí? A vy víte, že já nemohu velkorysí. Proč pak asi ne v tuhle chvíli? Ne. Ale nerádši byste se podívali. Ale ne na mě, na člověče nezlobce. Člověče nezlobce hrajeme. No, protože ty ti uznali účastku, tak myslím něco. Ty hodila! Co pak podělali si hodila vlastní veličenstvo? Jde to? Zajisté ne, vaše veličenstvo. Zajisté ne, Kristiano, zajisté ne. No samozřejmě, že to je smysl. To bychom toho člověče nezlobce v životě nedohráli. Ale vy nemyslíte. Vy jenom pořádně posmetnice. Zajisté ano, zajisté ne, veličenstvo. Já tady říkám už až moc často samé nesmysly a všichni na to kývají. A říkám tady nesmysly proto, protože tady není atmosféra. Tady není ten klid, jak tady býval. Tady je nepokojno. Tady je rampajs. Tady je křik. Tady je rumpajs. Co to zase stýká, Leotu? Co to slyší? Ale my jste zahrali na to. A tak žádám jako opuštěná vdova a věrná poddaná svého krále o dobrou práci pro syna Jana. Nebude-li mě vyhověno, dojdu si na zámek sama a pak se uvidí podepsána Marie Kučková. Pod záručí i tebe, králi. Proto nezapomeň do měsíce kuplinku. Ostatních královstvích nezní tak málo smrti.
Tehdy ses ale vymáchal, viď? No, vymáchal. A utek. Jo, utek. A utek? Ano. A to už ti zůstalo. Od té doby utíkáš nejen před koulem. Kubičková, to se mi nezdá. Před čím já ještě podle tebe utíkám? Před ním. A taky sám před sebou. A. Teď ty jsi nebyl tam u nás dole, ani nepamatuju. Jo, pro samý králování nemáš na králování čas. Co ty víš? Můj kluk například nemá práci rád. Já bych tě mohla jmenovat spoustu dalších. Z čeho máme žít? No řekni, z čeho? Mařiko, ty jsi se vůbec nezměnila. Ty říkáš mi. Ano. Ale já spravuji celé království. Víš, já dobře vím, jak se vám daří. Tak jsi nám psala. Já bych dal tvému synovi práci, ale bohužel my nemáme. Nemáme, přeličenstvo. Jsme hlavně. Peníze nemáme. Neříkej. Bohužel je to tak. Nemáme. Vy nemáte peníze. Ne. A my je snad máme. Ale vy jste na to zvykli. Tak já ti řeknu, kde ty peníze jsou. Jsou v tvým královským břiše. V těch cetkách, s kterýma se to tady jen hebiští. A v hostinách, při kterým šel praskají. Se Mařenka tak rozjede a je tak hubatá, tak má asi něčem pravdu. A nepřehání, ne, Mařenko. Podívej se, ty myslíš na sebe. Na sebe? A na ty vaši. No. Ale já mám teď taky starost a velkou starost, že si ani rady nevím. Neříkej, že nevíš, v jaké jsem situaci. Že v nebezpečí moje jediná dcera, princezna Lenka. Já teď nemám čas se zabývat váma. Nevím si rady, proto jsem pozval a poprosil, aby sem přišel tvůj Martin. Prosím tě, běž a pošli ho, potom si o tom tvým promluvím. Nepošle. Ale ty ho pošleš. A já ti povídám, že nepošle. Mařenko! Leda. Leda bys dal Honzovi a těm ostatním práci. Co si to dovoluje, Martin? Leč! Lukáš, tak i chvíli toho zapomíná, že je mojí dcera. Já nevím, proč by se právě pro jejího syna u nás nenašla práce. Pošli ho sem. My už tady uvidíme. Může opravit zeď podle do zámecké zahrady, no. Ale to je jenom Honza. A ty ostatní? No tak, ať přijdou i ti ostatní, my už něco vymyslíme. Prosím tě, ale teď mě se rychle pošli toho svého Martina. Pošli. Samozřejmě, že pošlo. Vždycky to ukáže. Jak to řekla? Vidíc si můj král. Jenomže, já když s ní mluvím, tak o tom někdy začínám silně pochybovat. Tak, pojďte. No, ale to ti povídám, když se chvíli. My nemáme peníze, aby jsme... Nebojte se, já vám to řekl postavit, že nepoznáte, kde byl stavr, jo? No, tak to je pořádky. Ty si to pokládáš za čest, že můžeš opravovat se na královském zámku. No, ty pak máš to dvě. Ty pak je. Dále, Martine. Martine. Jo, pojďte ještě. Kvapě. Co? Ta princezna. Co ta princezna? No, jste chodí se vzájem, jo? Proč by nechodila? Tak tebe. Počkej! Tebe neuvidí, ani neuslyší. Takže princezna má svoji muziku a nic si nezajímá. Ani brat. A tož takový hadrník. Co? Tak, nejdu tě,
drží se na ledě. Když nejseš na půdě, když ráno vstáváš, ať jedeš po čáře, a nebo na káře. Půjš, když mi hlubáne, tebe já znám. Sotva byl váš svět stvořený, sotva byl váš svět stvořen. Pustila hlou postvořený, pustila hlou postvořen. Rodina z nabílých mám lasů, palí se jako prout. Neznám z času do času, dám se s tím vůbec vnou. Když ráno vstáváš, ať jedeš po čáře, a nebo na káře. Můj pyšný hlubáku, tebe já znám. Když máš potíže, tak dej cihlu v cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď. Žal se krásně střeba, začni s tím hned teď. Začni s tím hned teď. Kdybych nebyla, tak bych ti řekl, že to bylo trošku falšně. Jmenuješ se určitě Hubatec. Ne, já jsem jmenuji Honza. Neměl jsem vůbec nic říkat, kdyby se nebyla tajemce znát, tak by se se neurazila. Tak jsem poražená. Jenom mi ještě nikdy nikdo neřekl, že zpívám falešně. No tak ne, no tak. To nebylo tak falešně. No tak to bylo falešně, no tak mě to teda nauč. Jo, to nemůžu. Už já vlastně tatínek neplatí za to, že tady stále můžu řeč. Aby někde nepoznal, kde bylo zpozeno. Tak jsem to slíbila. Jenomže já už nebudu mít čas. Už nebudu mít příležitost se to naučit. Proč? Protože musím drakovi. Drakovi? To se teď němu nechce, co? To víš, že se mi nechce. Jenomže ten princ, co ho tatínek pozval, ten pořád jenom spí. Tak mi řekni, co mám dělat. No. On zále nevím. Já jsem tady dostal konečně pořád do práce. No, stavíš zde, to mi opravdu pomůže. No, tak nepomůže, no, ale aspoň já budu vidět, když mám něco prohrát, že jsem neskořil ruce. To bych teda moc ráda věděla, co ty tady můžeš prohrát. Možná nic, možná všechno. Třeba ne. Pro princeznu se musí udělat všechno. Ty bys tam mě bojoval? No. A udatně? No jasně. Tak by se tě měla královský odmínit. A to taky udělám a hned dám ti. Nic ti nedám, pomůžu ti s tou zdí. Ne, to ne. To se nehodí, aby princezny stavěly z něj. Princezny... Jenom, že měli za tím Honzíčku, ona se 16 hlavá, nespůra hodí pro princeznu ještě méně. Jo? Tak prosím. Když máš potíže, tak dej cihlu v cihle, těsto do díže.
Yeah.
můžete vy mě říct, ne, vaše veličenstvo? Vy máte Honzu? No jistě, máme Honzu. A slyšel jste dobře, jedna hlavička, druhá hlavička a 16. hlavička. Vaše veličenstvo, a mohl bych to Honzu vidět, kde je? Samozřejmě, pane Maláčku, stačí vykouknout z okna. Honzo! A dokonce se chystá svatba. Vaše veličenstvo, pro tenhle případ povál co rozvíjně vzkaz číslo 2. Můj pán taky strašně rád čte pohádky a pochopitelně se s žádným Honzou do žádného boje nepustí. Jistě radši tak snad nemůžete chtít a proto se laskavě nechte a přijde na opravdu srdečné, srdečné! Odnes to. Čemu hned spadl, řekl jde? Marie, Martine, dámy, co? To je proměna. Nejednou z něho zůstal opravdu jednou ten pan Hlaváč. Co tam vidět, prosím vás, vaše veličenstvo? Nedoporučuji. Ty jsi mě neuměl poradit předtím, i teď si poradím sám. Dobrý teda. Ah, tak to ne, to se mě ne. No, vždycky jsem seděl u okna a píšel jsem na sklo a když se sklo ponosil, tak jsem někde psal. A co v nich bylo? No to já nevím. Mě za chvilku zmizeli, víš. Vypořil se. To je škoda. Víš co, tak já už budu příště radši vždycky s tebou. A když najdeme nějakou básničku, tak ji nenecháme vypořit, jo? A nechtěla bys radši psát ty básničky s nějakým princem? Co? Thank you.